někdo neposlouchá, někdo tady trucuje. Kdo potrucuje? Ale to. No, si vezmu potom do dveře. Kluci se perou, kdo se pere? Ale snaží se vždy všechno napravit. Je to pravda? Nebo to odpoček nebo nějaký kdy dostává? Ale zase musím říct, že se nám tady píše, že děti jsou šikovné, rádi chodí do školy, hezky malují, zpívají. Paní učitelka vás prý chválí. Je to pravda? Jo. No, tak teď ty říšníci, který jsem tady našla a jdou na stranu. Pojď tady. A čerté, nešlo do toho, že bychom to na ty říšníky nějak napravili básničkou. No tak až se nám vyjde, to se ještě prál. Čertvíci. To se ještě prál. Ty? Kde je Ivan? Tak jsem říkala, že se hlásil, tak mají to. Tak říšníci dohromady. Dane, neschovávej se, odvahu. Já se neschovám. No pojď, neschovávej se, my je stejně vidíme. Jo, čerty všichni. Můžete tu básničku. Každý zvlášť. Musím mít nějakou sami? Bílá paní s klíčem chodí, všechny dveře zamyká. Kdo ji vidí, ten se bojí, rychle před ní utíká. Tak nějakou sám. Znám křišťálovou studánku, kde nejhlubší je les, tam roste tmavé kapradí a rudý vřes. Tam ptáci lani chodí pít, tam pod javorový kmen ptáci si za dne bílého ty lani v noci je. Když usnou lesy hluboké a kolem ticho les, jenom nebesa a studánka jsou plné zlatých. Anetce pomůžeme, my to řekneme všichni. Hoďte básničky, pojďte, jedeme všichni. Pojďte s námi do pohádky, za strašiny, za zvířáky. Postavte stůl do stínu, na kouzelnou hostinu. Bílá paní s klíčem chodí, všechny dveře zamyká. Kdo jí vidí, ten se bojí, rychle před ní utíká. Ohnivého února, píchl komár do oka, různý zvěd a oči mladí, zmizel si šat neporadí. Po chanou se lezou šněci, máka ještě Přišinu, pozve tě na svačinu. Věřte, že to není žen, v Plzni loudí saracenský šen. Celou noc se městem loudá, přezbrojený zabeldoví 4. Šerti, se radujou, od rána si jenom tancujou. Šerti, se ráno starou, protáhnou se, pod potlem si zapupí. Nebejou se, nečešou se, pořád se jen veselí. Hříbek. Hříbek. To bude říkat. Hříbek. Hříbek. Musíte umět psát. Ketl. A lurvíka.
chceme slyšet ty hříchy teďko. Ty hříchy. Jsem strašně hodná. Jsem hodná a hrozně jim odpouštím. Jsem tolerantní a to, co bych normálně měla stírat, tak nestírám. Jsem na ně vtipná, takže jsem hodná. A co básnička? A básničku budu zkoušet zítra, takže to budou